Dobré ráno, jak můžete vidět, tak ani egyptologové nemají chapadla, nebo nevypadají až tak úplně hrozně, i když na tom obrázku jsem vypadal jako náš ministr Dobeš. Určitě budete souhlasit s tím, že žijem v úžasných časech, na Prahu 21. století, máme technologie, které by dřív nebyly ani představitelné, většina z nás čeká na iPad 3. Většina nadnárodních korporací generuje obrovské zisky, i když si samozřejmě stěžují. A určitě vám nepřijde, že by to mohlo být taky trochu jinak. V Čechách, jak jsem se dneska dočetl, zuří válka gangů na státních zastupitelstvích. Jsou zpochybňovány pilíře v české státnosti, jako je Nejvyšší ústavní soud, Nejvyšší kontrolní úřad, a tak bych mohl pokračovat. 10 000 kilometrů odtud, ve státě Wyoming, v těchto týdnech legislativci řeší nový zákon, který bude poskytovat určitý manuál k tomu, co se bude dělat, pokud se evropský nebo celosvětový trh rozpadne, zanikne státní řízení státu, zanikne měna. To se dneska řeší ve Spojených státech, kromě dalších jiných věcí. Když mám mluvit o tom, co egyptologie vlastně má k tomu, co říct, tak občas mám problém, většinou se mi vyplatí začínat tímto snímkem, který ukazuje něco, co také neexistuje. Podobně jako archeologie, kam spadá egyptologie, vidíte něco, co existovalo před miliony, miliardami let, a přesto se vyplatí zkoumat tyto fenomény. Stejně jako minulost této planety, stejně jako minulost toho, co lidé na této planetě v posledních milionech let a především v posledních 10 000 letech vykonali, způsobili, vymysleli a také zapomněli. Základní otázka totiž je, co se s námi děje? Na jedné straně žijeme ve fantastickém světě, na druhé straně je každému z nás, alespoň doufám, že žijem ve světě, který je plný konfliktů. A zde už se dostávám k tomu, co historické vědění, historické poznání může přinést. Protože my si musíme uvědomit, že žijem ve světě, který vždycky měl určitý začátek, určitý vrchol a poté období transformace, kterému se zkratkovitě dá říkat kolaps. Co nás učí, pokud studujeme jednu z civilizací, která trvala de facto nejdéle na této planetě a prošla několika obrovskými transformačními kolapsy. To jedno základní poučení je na této obrazovce a zhruba říká, že kolaps nebo zásadní změna systému je součástí každého přírodního, ale i biologického systému, kam patří i složité lidské společnosti. Problém trochu s kolapsem je, že se nedá předem předpovědět, nebo dříve se aspoň nedal předpovědět. Dneska jsme na tom přece jenom trošku jinak, jak vám ukážu ještě v dalších zhruba 10-12 minutách. Ten kolaps je něco, co společnost charakterizuje od začátku do konce. Ve většině případů kořeny kolapsu najdeme tam, kde určitý systém vzniká, protože faktory, které obvykle navozují vzestup určitého systému, se v určité kritické fázi na vrcholu vývoje mění ve faktory negativní a způsobují její zánik nebo zásadní společenskou transformaci, pokud mluvíme o kulturách. Samozřejmě v těchto krizových okamžicích dochází k zásadním změnám, které jsou velmi bolestivé, jak pro jedince, tak pro kolektiv. Mizí vzdělanost, mizí řídící struktury, mizí většina věcí, na které jste vy a vy a vy zvyklí, a nikdo neví, co přijde do budoucna. Samozřejmě, když se podíváte na dnešní svět, který je plný technologií, tak vám asi neunikne, že zásadní problémy tohoto světa
mají charakter společenský, náboženský, sociální, historický, rasový. Tedy právě problémy, které v tom dlouhodobém časovém řetězci velmi dobře mohou popisovat disciplíny, jako je egyptologie, protože my ten proces máme před vlastními zraky. A samozřejmě zásadní otázkou je v každé transformaci, co se mění. Zásadní věc, která se mění, je složitost systému. Tady je jeden příklad složitosti systému, když se má vysvětlit komplexita. Tohle je aboriginálská dáma Aileen, která nás provázela centrální Austrálii v oblasti Uluru. A když jsme se jí zeptali, jak moc složitá je její materiální kultura, tak nám ukázala tady tu rohož vpravo. To je všechno, co Aileen má. Když se podíváte jenom do svých příručních zavazadel dneska, co tady máte, tak zjistíte, že vaše komplexita je úplně někde jinde. Už jsem řekl, že se domnívám, že egyptologie jako taková v tomto pojetí může zásadním způsobem přispět k popisu a k eventuálnímu odhadování toho, co se dělo, kde jsme a co se s námi eventuálně do budoucna může dít. Je to proto, že studujeme společnost v dlouhodobém časovém okamžiku, v dlouhodobém časovém horizontu, která prošla několika vývojovými fázemi a několika kolapsy. Takže samozřejmě pro nás je eminentně zajímavé se podívat na to, jak tyto kolapsy probíhaly. Když se podíváme na třetí tisíciletí staroegyptského státu, zjistíme, že to byl stát, který byl velmi komplexní, kromě informačních technologií fungoval téměř jako ten náš, neměl samozřejmě bankovní sektor, možná naštěstí. Postavil obrovské projekty, které zaměstnávaly zhruba pětinu populace, přímo nebo nepřímo. Samozřejmě tyto projekty vedly k tomu, že zkvétala administrativa, výběr daní, toto je náš návrh pro pana ministra Kalouska jako PFka na rok 2013, protože staří Egypťané uměli vybírat daně. A ještě někdo nezaplatil, dostal holí po zádech. Opakovaně. Další problém, nebo problém, který nastává u společností, které nějakým způsobem se ocitají v krizi, je obrovský nárůst, nekontrolovaný nárůst mandatorních výdajů, povinných výdajů. To bylo v Egyptě, kde můžete vidět, jakým způsobem směrem doprava, směrem v čase k roku 2200, kdy kolabují všechny civilizace na severní hemisféře, se zvyšovaly mandatorní výdaje na narůstající počty úředníků ve státní správě. A zde máme další milý graf z dnešní doby tentokrát, který ukazuje nárůst mandatorních výdajů v procentech HDP našeho státu, což je ta velká obrazovka. Začínali jsme zhruba na 51% v roce 2003, dneska jsme téměř na 60% povinných výdajů. Další výborný faktor, který charakterizuje společnost, která se ocitá na sestupné trajektorii, je nárůst zájmových skupin, což je dávná teorie Mancura Olsna, nepotismus, to znamená, že jednotlivé rodiny obsazují vysoké posty ve státní administrativě svými rodinnými příslušníky. Já myslím, že vám to nezní cize. Ve starém Egyptě stačilo, abyste byl kadeřníkem panovníka a mohl jste se stát vezírem, to znamená ministerským předsedou. Možná si vzpomenete, jaké povolání musíte vykonávat tady. Další typický fenomén, který vede k úpadku společnosti, je krize legitimity. O tom už jsem mluvil. Proto staroegyptský panovník, který nejprve byl bohem, protože byl schopen uživit celou zemi, Nalevo panovník Raneferev z našich výzkumů v Abusíru a napravo jeden z posledních panovníků Staré říše na kolenou, což nikdy dříve ve 2000 letech staroegyptského umění neexistovalo. Nyní se panovník ocitá na nohou, protože nemá legitimitu. Ty závěry, které z toho vyplývají, z aplikace společenských věd, které já osobně považuji za strategické do budoucna této civilizace, je, že naše stávající paradigma, na které jsme zvyklí, končí. Myslím, že se probouzíme do úplně jiného světa, přestože to kafe tady a ten brunch raní byly výborné. Myslím si, že je na místě uvažovat o tom, jakým způsobem zásadně předefinovat koncept státu pro 21. století, protože ten, v kterém žijeme, začíná
pozbývat funkčnosti. A stále více má chybových hlášek. A ne jenom zlepšovat neustále důsledky nefunkčnosti, to znamená například reálně osekávat státní rozpočet, protože státní rozpočet je jenom důsledkem nefunkčnosti systému, ve kterém žijeme. Teď bych poprosil o video, které vám ukáže dvouminutový... Problém řešit. Cílem společnosti by mělo být analyzovat chyby a vylepšit nedokonalosti systému. To platí podle Soroše pro situaci v Evropě. Tady jsou jeho slova z rozhovoru pro Planetu Zemi 2012. Lidé jsou unavení a kritičtí k Evropské unii a jejím selháním. A kvůli tomu se lídři, kteří naopak dříve prosazovali další integraci, snaží pouze udržet status quo. A status quo je ze své povahy nedokonalý a potřebuje změnu. Ale lídři nyní odmítají změny, přestože to dříve byli oni, kdo je prosazoval. Proto nemají žádnou vizi, která je potřeba ke zlepšení situace. Problém, kterému čelíme, je problém s chápáním této situace, nikoli nějakých špatných záměrů. Autority se nesnaží zničit Evropskou unii, nicméně výsledky jejich kroků mohou unii podkopat. Evropa tedy čelí velmi hluboké krizi, krizi nedostatečného pochopení. Chtěl bych zdůraznit, že německá Bundesbanka je jedním z hlavních viníků krize, protože to byla ona, kdo se stále snažil prosazovat už nefungující pravidla. Ale není samozřejmě jediná. Například Řekové porušili pravidla, jejich předchozí vláda zneužila pravidla a dostali se do problémů, ve kterých právě teď jsou. Ale hlavní překážky bránící změně pravidel hledejte především v Bundesbance. Také to vše souvisí s ekonomií jako vědou. Ta jako věda selhala. Musíte jít totiž opravdu velmi do hloubky a pochopit, že je naprosto zásadní rozdíl mezi společenskými a přírodními vědami. A tento rozdíl ekonomie ignorovala. Snažila se být přírodní vědou, jako je fyzika, a nastavit trvalé a univerzální zákony, jako například gravitace. Ale je tu zásadní rozdíl. Třeba kulečníkové koule se pohybují na základě fyzikálních zákonů. Za to lidské bytosti mají svá vlastní pravidla. Jednají na základě svých rozhodnutí, která se zakládají na nedokonalém pochopení reality. Proto jejich chování nemůže být předvídáno jako ve fyzice, v případě například pohybu planet. Dodává v rozhovoru pro Českou televizi americký miliardář George Soros. Teď poprosil o poslední snímek. George Soros už v roce 96 v New Yorku na podobné konferenci tvrdil nebo říkal a popsal mechanismus toho, co se stane v roce 2007. Tehdy se mu všichni smáli a on na té konferenci, kde byli dva speakři, prohrál. Já doufám, že jsem aspoň některé z vás přesvědčil, že skutečně vstupujeme do jiného světa. Je to svět, kde stávající paradigma skutečně pozbývá na univerzálních pravdách, na univerzálních řešeních. Řekl to i Soros pro Planetu Zemi minulý týden, kde jsem měl možnost vystupovat, a ten závěr je zhruba takový, že doposud a de facto do značné míry oficiální ideologie to stále tvrdí, že jen ve světě, kde ekonomika vyřeší úplně všechno, protože lidi napasuje do krabiček, které se dají spočítat jejich chování, prostě hodíte do toho dolar, vypadnou $2, řeknete mu, jak se má chovat, on se jak bude chovat. Společenské vědy typu egyptologie, archeologie, mluvil to o tom dokonce Soros, jsou vědy, které to vidí jinak a dávají přednost kontextuálnímu, souvislému, dlouhodobému, výkladovému rámci, který vám pomáhá pochopit nejen to, co bylo a co paradoxně může mít obrovský vliv na to, co je, ale především nám může pomoci pochopit to, co se eventuálně může stát a v rámci našich možností se na to připravit. A to je podle mě smysl věd, ve kterých se pohybuju já. Pěkný den.